Tak já jsem hlavně rád, že jsem se vrátil teď domů, protože Praha mi nějak nepřirostla k srdci a já jsem ten odchod nějak řešil prostě. Měl jsem nějak, které ty zápasy mi nevyšly podle mých představ a prostě se taky nebyli spokojeni se mnou a myslím, že jsme se rozešli, ale v dobrém. A teď se budu snažit pomoct prostě Baníku k záchraně hlavně. Všichni víme, jaké byly problémy, jaké problémy měl Baník, teď přišel nový majitel, snaží se to nějak prostě nastartovat všechno. Baník hlavně má za sebou skvělé fanoušky, což potvrzovala i v druhé lize a i v jakém stavu je klub, to teprve zjistím, ale my prostě hlavně musíme zachránit ligu pro Baník a musíme tomu všechno podřídit. Nebylo to lehké, protože jsem měl dvě nabídky a jedna byla z Karviné, druhá byla z Baníku a bylo to těžké rozhodování prostě. Všichni ví, že jsem se narodil v Karviné, rok jsem tam i hrál, takže prostě to rozhodování nebylo lehké, ale rozhodl jsem se prostě pro Baník a teď budu se snažit podávat ty nejlepší výkony prostě, aby jsme se zachránili a skončili na nějakém dobrém místě. Výchozí situace 11 bodů je docela málo, ale kádr se posílil, ale říkám, nikdy prostě ukáže až čas, jak na tom jsme, protože říkám, přišlo hodně hráčů, musí se taky sednout, ale my nemáme ten čas nic zkoušet, my prostě musíme vyhrávat a být co nejrychleji zachráněni. Já se připojím v neděli, když poletím už s mužstvem na soustředění do Turecka, kde se těším, protože teď jsem nějakou dobu netrénoval, nebo spíš trénoval jsem sám. Takže se nesmírně těším a hlavně na kluky taky, až je poznám. Těším se na Bario, protože s Barim jsem, Bari před odchodem do ciziny, tak jsem s ním ještě hrál, takže se na něj těším. A byli jsme spolu v kontaktu často, bavili jsme se, psali jsme si, takže já jsem nějaké informace měl a taky nějakou tu roli sehrálo to, že bych si s ním chtěla i zahrát, protože když to řeknu takhle, já jsem s ním začínal, no a nejspíš taky s ním už asi i skončím. No.